Ve Velkých Hošticích podporují kulturní vyžití místních občanů. Jednou z akcí bylo připravené divadelní představení. Pozvali jsme tady Ochotnické divadlo z Těškovic, které už tady tradičně jezdí každým rokem. My jsme přivezli hru Manželské šarvátky a pojednává to o manželských problémech. Do sálu místní restaurace tak zavítali všichni fanoušci divadelních her. Na pódiu se rozběhla série rodinných a manželských problémů, které v běžném životě mohou potkat každého z nás. První aktovka je to o tom, jak se nevěsta zavře v koupelně a nechce se vdávat, protože nechce skončit jako její rodiče. A druhá aktovka pojednává, že je žena, bydlí v Ostravě a v Plzni a má dva muže. Jak v Ostravě, tak v Plzni. A je to taková šikovná žena a vždycky to dobře dopadne, protože ženská má vždycky na chlapy a má navrch. Milý humor a každodenní situace zobrazené v této divadelní hře strhly na svou stranu všechny diváky. Jasně, ta už pro mě neexistuje, tak mrtvá! Já v pohodě, já nasklé, mějte se. Ale počkajte. Co to je? Nevím, jestli by se to přece jenom neměl trochu rozmyslet. Prosím vás, jaký pak rozmyšlení? Podváděla vás? No, podváděla. Tak o čem tady ještě budeme diskutovat? Jsme spokojeni s účastí. Z Velkých Hoštic Markéta Jeníková. Ona si porodí moje děcko, já o tom nevím, to není možné. Ale kdybyste mě pustil ke slovu, tak vám řeknu, že to není vaše děcko.